Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, jsme ohromně rádi, že jste si k nám přisedli u dnešního stolu pro tři, ke kterému přijal moje pozvání teolog a sociolog Tomáš Halík. Pane profesore, vítejte u stolu pro tři. Děkuji za pozvání. Já si v první otázce tak trošku zahraju na Richarda Feynmana a zeptám se vás, kdyby nějakou katastrofou nebo vyšší mocí Bible měla úplně zmizet ze světa, i všechny vzpomínky na ní, ale měla by z ní zůstat přežít jenom jedna jediná myšlenka. A tu myšlenku byste mohli vybrat vy. Jaká myšlenka by to byla? To je těžká otázka. Ale možná necitát ze svatého Pavla, kde je duch páně, tam je svoboda. Mm-hmm. A proč by to byla zrovna tahle myšlenka? Protože svoboda je strašně důležitá hodnota. A je třeba ukázat, že svoboda je něco prostě dar boží, což znamená, že je to něco dar a úkol. Já jsem při přípravě na dnešní rozhovor se přiznám, že jsem přečetl encykliku papeže Františka Fratelli Tutti. Nikdy bych nečekal, že budu číst takový text, ale on tam svobodu zmiňuje a zmiňuje tam taky to, že si ji občas trošku pleteme s tím, že to je svoboda pohybovat se po internetu. Tak jakou definici svobody používáte vy? Tak svoboda má samozřejmě mnoho podob. Jednak je možný chápat jako svobodu od něčeho, negativní svobodu, anebo svobodu k něčemu. A svoboda pro mě znamená taky trošku svoboda od sebe sama. To je ten moment, kde se svoboda vlastně blíží další velké hodnotě, kterou je láska. To je sebepřekročení. To znamená vzdát se svého egoismu, egocentrizmu a prostě překročit sám sebe. Člověk, který je svobodný od sebe sama, tak je to pro mě takovým příkladem je třeba Dalai Lama, s kterým jsem se mnohokrát setkal a on se trošku chová jako takové velké dítě. A má obrovský smysl pro humor, že a já jsem si uvědomil, že to je člověk, který je totálně svobodný od sebe sama, moc si na nic nehraje, on tam nechodí prostě s vystrčenou bradou jako nejmenovaní politici a prostě je naprosto spontánní, vnitřně svobodný a ta svoboda je především od té svobody od sebe sama. No, já si myslím, že svět potřebuje takovéhle lidi. To se shodneme a myslím si, že teda svoboda ve významu svoboda od sebe sama, tak to rozhodně není ten výklad, který používá většina lidí. Doufám, že takových lidí bude přibývat. A je spousta slov, které se v průběhu času vyprazňují a já když jsem četl tuto encykliku, tak jsem si říkal, ty hodnoty, které tady papež František popisuje, jako láska, odpuštění, teď mi to zrovna vypadlo, že jsem nervózní z rozhovoru, ale že tyhle hodnoty jsou něco, co by asi ve světě vítal každý z nás. A říkám si, jestli to trošku nekazí to, že... Nebo nekazí. Jestli spousta lidí nezačne křičet, no ale ten Bůh a to je rozum a tak dále. Jestli je to možná trošku děsivá otázka, ale jestli by třeba víc lidí přilákalo k víře, kdybychom přestali toho Boha používat. Tohle navrhoval jeden z největších teologů 20. století, Karl Rahner, který říkal, možná bychom si od toho slova měli odpočinout, protože on říkal, že to, co si asi 80% lidí představuje pod slovem Bůh naštěstí neexistuje. Aha. A že to slovo je tolik zatíženo prostě lidskými projekcemi a že bylo používáno nejrůznějším způsobem, že možná bychom si od toho slova měli odpočinout. On navrhoval, abychom ho použili slovem budoucnost, protože budoucnost je také to, co nemáme ve své moci, co nemůžeme zmanipulovat, co je pro nás svým způsobem tajemství a přesto jsme na to totálně odkázáni. Kdo nemá budoucnost, ten je mrtvý. Že? Takže on říká, je dvojí budoucnost, taková ta budoucnost, kterou si můžeme naplánovat že ve svém kalendáři, ale na druhé straně jako nikdo z nás neví, jestli zítra v tuhle hodinu bude živ. A
Takže taková ta absolutní budoucnost je něco otevřeného. Jo? O Bohu se vždycky může mluvit jenom v metaforách. Že? Pokud chceme o Bohu mluvit jako nějakým vyčerpávajícím způsobem, tak to je často ten fundamentalismus. Že? Dokonce Izrael, že? Z kterého povstalo křesťanství, tak tam bylo zakázáno vyslovovat jméno Boží. Právě proto, aby si člověk nemyslel, že tady Bůh něco, co on si může přivolat ke svým službám. Že to jsme teďka viděli v takovém jednom krásném komickém spodobení před prezidentskými volbami, když nám ukazoval svou zbožnost pan Babiš, jak si nosí ty jezulátka, ono to funguje, tak Bůh naštěstí nefunguje. Bůh tady, tohleto je přesný opak víry, to je pověra. Opakem víry není ateismus, protože ateismus může být také popřením určitého druhu teismu, určitých představ o Bohu. A některé představy o Bohu, nějaký druh teismu, jako my křesťané máme také správně odmítnout. Takže prostě Bůh tady není o toho, aby plnil naše přání, nějaký automat, do kterého si naházíme objednávky, že aby vyhrál v prezidentských volbách, nebo dostal to či ono, a pokud se mi to nesplní, tak on nefunguje, asi neexistuje. Tohle bychom si nedovolili přece ani k nějakému příteli nebo partnerovi, partnerce říct, tak jestli přesně nesplníš moje přání, co jsem si objednal a v tu chvíli, kdy jsem si to objednal, jak jsem si to neexistuješ. Prostě Bůh tady není o toho, aby plnil naše přání. My jsme tady o toho, abychom plnili Boží přání a Boží přikázání, a modlitba není prostě způsob, jak přinutit Boha, aby plnil naši vůli, a naopak je to naše hledání toho, co je Boží vůle, a jaksi načerpání síly, abychom my, pokud můžeme, také objevovali a plnili. Takže jako v tomto smyslu dát do závorky mnohé představy o Bohu je nesmírně důležité. A myslím si, že tím je třeba... Jo, jedna z nejvýraznějších tradic v teologii je takzvaná negativní teologie, která říká, o Bohu můžeme říci jenom to, co není. A když o něm chceme mluvit to, co je, tak si uvědomíme, že používáme metafory, obrazy, jo, i ta velká slova, že Bůh je nekonečný, nesmrtelný, že je co není. Není konečný, není smrtelný, ale co je? Jo, tady Bůh je především tajemství. A Augustin říkal, když si o něčem myslíš, že si to pochopil, buď si jist, že to není Bůh. Jo, takže víra je vlastně odvaha vkročit do oblaku tajemství, žít s tajemstvím a žít taky s mnoha paradoxy života. Mm-hmm. Jste krásně popsal ten automat, do kterého hodíme modlitbu a čekáme, že nám vypadne něco. Tak si to hodně lidí představuje. To by byla modla. Jo? Takový Bůh si by si opravdu nezasloužil, aby existoval. K tomu Bůh tady není. Mm-hmm. V jednom rozhovoru Prostoru X, tady 5 let, který jsem shodou okolností viděl před dnešním rozhovorem, tak jste zmínil, že modlit se znamená zamyslet se, co od nás chce Bůh. Ano. A dá se odpovědět, co od nás chce Bůh? Ano, jako vždycky to musím nechat trošičku jako otevřené, jo? Ale papiš František potom často mluví, říká, Bůh je přítomen ve všech věcech. Já si myslím, že modlitba je vlastně to je stará jezuitská metoda, jo, takzvané rozlišování duchů. Si říct na večer, no tak a kde ten Bůh ke mně mluvil? Jo? Já jsem něco četl, něco mě napadlo, s někým jsem se setkal, co to ve mně zanechalo? Jo, mnoho lidí prostě udělá vlastně spoustu zážitků, že každý den je vlastně obrovský proud zážitků, a aby se z toho zážitku stala zkušenost, tam člověk potřebuje to meditativní stišení a právě se zeptat, co mě tím mělo být řečeno. Jo, člověk dostává tolik jako různých vlastně podnětů a odpovědí a jen tak klouže po povrchu, nikdy se nezastaví. A ta modlitba by měla být vlastně tohleto zastavit se. A teďka
jsem někým mluvil, něco jsem četl, co to ve mně zanechalo. Jestli to ve mně zanechalo nějaký pokoj, nějakou vnitřní svobodu, nějaký náhled, tak to je asi něco, za co můžu poděkovat a co bych měl rozvíjet dál. Jestli to bylo něco, co ve mně zanechalo pachuť, nudu, vztek a tak dále, tak to asi není z toho dobrého zdroje. Jo? To je něco, co touha po pomstě a nevím po čem. Od toho se musím nějakým způsobem osvobodit. Jo? Takže tohleto rozstřídění těch našich zážitků, abychom se chopili těch, které jsou podstatné, pozitivní, rozvíjeli je a učinili z nich zkušenost. No, to je, myslím, to umění duchovního života a modlitby. Mnoho lidí si představuje modlitba, to je nějaká básnička, kterou si odříkám a tak dále. To je dětské představy. Spoustu lidí má dětské představy o náboženství. Jak mnozí ateisté, kteří odmítají náboženství, tak z velké části odmítají svoji představu o náboženství a zaplať pánbu, že to odmítají. Někteří věřící, ale přijímají takovou ten primitivní způsob náboženskosti, jo, který možná to byla nějaká dětská forma, ale člověk z ní také musí vyrůst, jo, musí mít nějakou dospělou víru. Já mám zkušenost doprovázení lidí právě v tomhletom období v mladých lidí, že často jsou to třeba lidi, kteří přišli do Prahy studovat z Moravy, ze Slovenska, vyrostli v nějakém tradičním prostředí a najednou ta tradiční náboženskost jim selhala. Ale to prostředí jim jakoby není schopno nabídnout nějakou zralou dospělou víru. A my se snažíme, že v té akademické farnosti, aby si našli tu svoji cestu, tu skutečně zralou víru, cestu na hloubku, nejenom soubor, prostě nějaký přesvědčení. K tomu se určitě ještě dostaneme. Já se ještě ohledně té modlitby zeptám. Marek Orkovácha říká, že modlitba je způsob... Ne, modlitba znamená dovolit Bohu, aby mě učinil šťastným. Souhlasil byste s tím? Jo, to je docela hezká definice, protože opravdu v tom stišení, sklidnění, jako člověk může jednak některé věci skutečně vychutnat, jo, proto aby jsme vychutnali třeba krásu přírody, krásu lidské blízkosti, tak potřebujeme ten meditativní prostor. Jo, ono to moudrost, že je od slova sapiencia, od slova sapere, ono to taky znamenalo chutnat, jo? Něco prostě vychutnat. A i ta meditace znamená ty věci nějakým způsobem vychutnat, jo? Nebýt jenom na povrchu. Vstřebat to, jít na hloubku. A na hloubce potom ta štěstí a radost, která není jenom takový to povrchní štěstí, ale opravdu takový pocit jako takového velkého ano ke skutečnosti. Jo? Když jste zmínil ten automat na přání, tak mi přijde, že ještě jedna taková odnož modlitby je taková, že doufám, že nás Bůh vyseká z nějakých situací, do kterých jsme se dostali, ale to mi přijde, že nečekáme jenom od Boha, ale třeba i od prezidenta a tak dále, že takhle často delegujeme. No, to jsou prostě ty projevy určitý nezralosti, že člověk pořád čeká změjšku. Jo, samozřejmě, že jsou mnohé věci, kde jsme odkázáni na druhé lidi, kde jsme odkázáni na spoustu věcí, které nemáme ve své moci. Jo, to je jedna z věcí, která také stojí jaksi u základu náboženskosti, že si uvědomit, já nejsem totálním režisérem svého osudu. Jo, mnohem jsem odkázán na to, co přijde, ale také závisí hodně na tom, jak to, co přijdu, jak to chápu, jak tomu rozumím, jak se k tomu postavím. Jo, jsou dva lidi, kteří leží v nemocnici vedle sebe se stejnou diagnózou a jeden člověk se podává nebo naopak jako je zatrpklý v křečovití a druhý dovede to nějakým způsobem vnitřně přijmout a zpracovat. Jo, a pak to vypadá i ten průběh té nemoci úplně jiný. Jinak, to, jak se k těm věcem, které přicházejí, postavíme, tak my si je nemůžeme předem jak si zajistit ten průběh, ale to, jak se k tomu postavíme, to přece jenom do jisté míry ve své moci máme. No a člověk by se měl pěstovat takový ten zralý přístup přijímání těch věcí.
Pojďme se teď vrátit k těm studentům. Vy jste v přednášce Krize moderního křesťanství, kterou máme také na našem YouTube kanálu, zmínil jeden takový fenomén, anateismus, který mě zaujal, který, jestli to popíšu správně, je to, že se lidé vracejí k víře po nějakém určitém období, kdy pochybovali, vzdali se víry, opustili ji. Když jste mluvil o těch studentech, co vlastně nejčastěji způsobí to, že se lidé od té víry vzdálí a co nejčastěji způsobí to, že se k ní vrátí? Tak, on ten ateismus taky znamená jako ten vývoj víry v průběhu dějin kultury. Jo, to, že prostě takový ta zbožnost tradiční, premoderní doby do značné míry narazila na životní pocit moderního člověka. Jo, a teďka to klasické náboženství prošlo tím ohněm té kritiky náboženství ze strany Freuda, Nietzscheho, Marxe a tak dále. Ono na té jejich kritice něco bylo. Ja? A ten autor tohohle pojmu anateismus, Richard Kern, můj velmi dobrý přítel a kolega v Bosnu působí, tak ten říká, no člověk ale nemá jenom ty dvě možnosti, buď tedy se nějak fundamentalisticky vracet k tomu tradiční náboženskosti, nebo si vybrat ateismus. On může jaksi věřit nějak jinak, nějak znovu, nějak dospěleji. Jo? Ta víra, která projde tou krizí a potom je dospělejší, to je stejně se vztahy, je tomu tak, že třeba k rodičům, tak dítě má prostě určitý dětský vztah k rodičům, že pak přijde puberta, jo? Tam zjistí, že prostě ty rodiče nejsou dokonalí, nejsou všemocní, že je na ně naštvaný, musí se vůči ním nějakým způsobem vymezit. No a někdo zůstane v téhle té pubertální odporu vůči rodičům a někdo prostě tím projde a najednou s těmi rodiči má úplně jiný dospělý vztah. Já myslím, že ten vztah k Bohu je také tohleto. Jo? Člověk musí jaksi dát takovou tu pohádkově mýtickou představu stranou. Může projít i nějakou fází krize, s tím Bohem se může hádat, může být naštvaný, že on neodpovídá těm jeho představám. No ale pak si může říct, no ale možná, že ten Bůh je opravdu někde jinak, je něco jiného, ten vztah k němu musí být jiný. Jo, a ti lidé říkají, no já vlastně věřím v ty věci, které jsem věřil jako dítě, a já věřím jinak. Jo. Například člověk ví, že jako biblické texty nejsou nějaká reportáž o tom, jak to bylo, ale že je to nějaká interpretace, že tam se používají metafory, že tam se používají příměry, že ty věci není možné brát primitivně doslova. A že to poukazuje vždycky ještě na nějaký hlubší smysl, třeba těch biblických textů. No a já říkám, ono, náboženství se někdy, to slovo religio, latinské náboženství, se odvozovalo od relegare, znovu spojit. A náboženství bylo takovým integrativní silou společnosti. Já mám tím, že dneska tohleto roli ztratilo, ale že může být ještě jiné čtení toho slova religio, re-legere, znovu číst, že je to taková, tak jako přečti si svůj život, přečti si Bibli, snažte číst to, co se děje okolo tebe, ale jako ještě jednou, hlouběji. Jo? Ne spokoj se s nějakým jako první dojmologií. Jo? K tomu právě je třeba ten meditativní přístup. Trošku se osvobodit od prostě těch reklam, od těch ideologií, ale i od takových těch prvoplánových vlastních reakcí, jo? A nechat to sestoupit nějak ještě i z té hlavy jako do nějaký svatyně svědomí a ty věci si promeditovat a pak to člověk vidí jinak, daleko zraleji a daleko zraleji se taky k tomu životu staví. Jo, takže já si myslím, že ta pravost nevíry není jenom prostě v tom, že člověk má nějaké pravé, pravověrné názory, ale je to ta zralost toho životního postoje. Ortodoxie potřebuje taky ortopraxi. Jo?
A dá se říct, co lidi teda odvádí od víry a co je pak třeba přivádí zpátky? Tak je to hodně věcí. Může to být tohleto, že měli tu dětskou představu o Bohu a najednou zjistí prostě, takhle to není, že jo. Jo, jako Ježíšek mi nedává za okno bombonky, že jo. Tak to je jeden způsob, kdy člověk říká, tak s tím náboženstvím je to nějak asi divný. Ale potom je to, že ano, tak jsem se jako hrozně modlil, že aby prostě vyhrál tohle, nebo aby se tohle nebo ono stalo, a ono se to nestalo, on ten Bůh nefunguje, jo, tak to je další zklamání. Jo, pak samozřejmě to můžou být někdy skutečně tragické věci, že kde ten člověk, jo, tohle to jsou víceméně banality, já to říkám s ironií, ale někdy lidi skutečně zažívají jako veliký tragédie ve svém životě, že jo. A i v tom světě okolo nás, jo, teďka říkají, no tak není ten svět absurdní, jo, není ta představa, že prostě jako to všecko není jenom náhoda, není to opravdu nějaká pohádka, kterou si klademe, jo. A tam si myslím, že křesťanství jako ukazuje, je ten příběh, který nabízí, to je ten Ježíšův příběh. A v tom příběhu je taky ten kříž, je tam taky utrpení, je tam taky smrt. Jo, to není nějaká krásná pohádka. A i to vzkříšení, tam je řečeno prostě, ano, tyhle ty věci jsou v lidském životě, jsou ve světě, jsou tragédie, je násilí, to všecko prostě v tom pašijovém příběhu je, v tom Ježíšově příběhu je vlastně všechno. Ale to není konec. A teďka co je to? Zatím. My proto máme pojem vzkříšení. To je taky metafora, že jakmile si člověk představuje potím jenom to, že prostě mrtvola ožije, a tak to není ta křesťanská zvěst o vzkříšení. Tam je řečeno, ten vzkříšený Kristus se nevrací zpátky, to není nějaký návrat, to není nějaká resuscitace, to je proměna. Ten Ježíš, který přichází prostě k těm svým vzkříšený, oni ho nemůžou poznat. Je? On je nějakým způsobem jiný. A teďka se s ním setkávají takovými překvapujícími způsoby. Ta Marie Magdalena pozná podle hlasu a apoštol Tomáš podle toho, že má ty rány. A já říkám, teď jsem o tom zrovna měl přednášku pro evropské biskupy. Všechny říkám, hleďte, k nám taky ten Ježíš přichází často v těch anonymních podobách a vlastně ta křesťanská existence je takové dobrodružství hledání toho Krista, který k nám přichází v těch anonymních podobách. Jo? On k nám přichází taky skrze ty rány světa. Jo? Jako s tím apoštolem Tomášem, že on říká, tak jako tady dotkni se mých ran a uvěř. Jo? Já si myslím, že jestliže my ignorujeme ty rány v tomhletom světě, tak nemáme právo říct, jako ten apoštol Tomáš, můj Bůh a můj Pán. Jo? On přichází jako ten zraněný v těch zraněných. Jo? On přichází jako k těm lidem, kteří šli tou cestou do Emaus a byl tam neznámý cizinec, že nemohli ho poznat a nakonec při tom lámání chleba ho poznají. Tak já říkám, musíme se snažit slyšet ten jeho hlas v tom hluku světa, musíme se snažit ho poznat v těch ranách světa, musíme se snažit ho poznat i v tom cizinci, s kterým se setkáváme. V Matoušově evangeliu je taková nádherná kapitola o posledním soudu, kdy najednou ten Ježíš sundá ty masky a teďka řekne, hele, ten božák, který tě prosil o pomoc a ty si ho odmítl, to jsem byl já. A tady ten hladovej, ten ve vězení, ten nemocnej, na kterýho si se vykašlal, nenavštívil si ho, nepotěšil si ho, to jsem byl já. Jo? A ty zbožní lidi jsou najednou strašně překvapení, protože oni věděli, kde ho najdou, že jo? V tom kostelíčku a tak, jo? Ale že on k ním přišel taky v těch chudácích a v těch lidech, kteří potřebovali pomoc. A říká, tam jste mě nepřijali, já vás teďka taky nepřijmu. Jo? A naopak, jako tím říká, no děkuju vám, že jste se mě ujali. A to jsou lidi možná nevěřící, kteří jsou překvapení. A říká, ale kdy pak jsme se tě ujali?
Říká, tam, kde si pomohl tomu božákovi, to jsem byl já. Kde si nasytil hladovýho, to jsem byl já. Kde si se zastal toho, komu se křiví, to jsem byl já. Jo? Takže ta víra vlastně je takové to dobrodružství, nalézání toho skrytého Krista. To je to vzkříšení. Já mluvím o resurrectio continua, to pokračující vzkříšení, ten Kristus, který k nám přichází živý v těchto těch anonymních podobách. Jo? Vyzývá nás a to se děje v mezilidských stazích. Teď jste mi úplně připomněl z knihy Odpoledne křesťanství, vy tam zmiňujete studii Gordona Allporta, který zkoumal přístup lidí k religiozitě a definoval vnějškou a zvnitřenou religiozitu. Může to tohle rozlézt? Mně se ta myšlenka hrozně líbí, tak jestli se jí chvilku ano. Můžem. To byl takový výzkum, který měl ověřit hypotézu, že velice náboženští lidé jsou často lidé rigidních názorů, autoritářští, nesnášenliví, že prostě ty hodně náboženští lidi jsou něco jako fašisti a komunisti. A teď měl obrovský výzkum a říkal se, ano, někteří ano. A někteří vůbec ne. Někteří jsou naopak jako daleko tolerantnější, daleko sociálnější než ten průměr. No a on řekl, oni jsou vlastně dva strašně rozdílný typy náboženskosti. Ta vnějšková náboženskost, kdy pro toho člověka ta víra je instrument k něčemu jinému. Jo? A potom ta zvnitřněná, ten člověk nevěří proto, že mu to jako něco zjedná, nebo to má, je to nástroj k něčemu, ale on je vnitřně přesvědčen o tom, že ta věc je pravdivá, proto za ní stojí. Jo, pak tomu přidal ještě jeden psycholog, Betson se jmenoval, ještě další cesta víry, a to je ta, která mě je blízká, do které se snažím uvádět lidi, víra jako cesta. Jo, cesta na hloubku. Není to něco prostě hotového, není to jenom přikývnutí k nějakému souboru dogmat. Jo. Je to cesta neustálého hledání. A o tom teďka se snažím psát, o tom se snažím přednášet a myslím si, že je to v ohromném souladu s tím, co teďka začal papež František, že ten takzvanou synodální reformu církve. Synoda znamená od slov synhodos, společná cesta. Církev proměnit nějaké rigidní instituce prostě ve společnou cestu, na kterou musíme jít ekumenicky, musíme jít nejenom jako katolíci sami, že musíme jít jaksi společně se všema lidma, kterým jde o něco dobrého ve světě. Jo? Být tou společnou cestou. A to znamená taky tu dynamiku. Jo? Já jsem se teďka snažil ukázat, ano, to dynamické, jestli má být ten synodální proces, že? Tak je třeba v té teologii ukázat obraz Boha dynamický, obraz člověka dynamický, obraz církve dynamický, že Bůh není prostě nějaká nadpřirozená bytost tam, kde si za kulisami skutečnosti, ale on se děje. On se děje v těch událostech světa. Jo, je něčím dynamickým. Člověk taky není prostě jenom hotová, nezměnitelná, jak to někteří křesťani mají, že tady to je ten nezměnitelný obraz. Ne, člověk se taky stává se člověkem, že v rámci svého života, ale i na té cestě vývojové, že člověk se přece jenom nějakým způsobem pořád vyvíjí, musí se vyvíjet, no a stejně tak církev, že nemůže ustrnout v nějaké podobě, že to už bylo těch reform, jako během těch 2000letých dějin, jo? A dneska stojíme zase před další. Jste krásně zmínil cestu na hloubku. Já, když občas dostanu e-mail od diváků, od fanoušků, tak se tam často vyskytuje myšlenka něco ve smyslu v dnešním světě mi hrozně chybí hloubka. Setkáváte se s tímhle povzdechem taky? Určitě, určitě, protože to je, já si myslím, že tady je vlastně ten největší rozdíl mezi tou mělkostí a mezi hloubkou.
spoustu lidí skutečně žije na mělčině. Velký německý filozof Martin Heidegger mluvil o tom autentickém a neautentickém bytí. To neautentické je to, že člověk žije, jak se žije ve světě. Jo? Man lebt, jo? Tak se to přece říká, tak se to přece dělá. Jo? Ten konformismus vůči tomu, tak se to říká, tohle jsou většinové názory. Jo? To je ten člověk, který je ovládán zvnějšku a který žije prostě, jak se žije. No a potom je ten člověk, kterým se probudí, tak je ten prvek svědomí a ten nežije tak, jak mu to diktuje okolí, ale žije z toho svého svědomí. Jo? Slyší ten hlas svědomí, to je ten obrat. Já si myslím, že to je to, o co jde. Ten obrat o toho našeho, zase se vracíme k tomu, na co jsme už narazili, obrat o toho malého ego. Jo? Ten člověk, který má to malé sebestředné ego, tak ten žije také jako, to je utopené v tom světě, že? A potom je ještě to hlubší centrum, Carl Gustav Jung o tom říká jako das Selbst, že svatý Pavel říkal, Kristus žije ve mně, no to je prostě to hlubší já, jo? Které člověk musí stále hledat a objevovat, jo? Být v kontaktu s tím hlubším centrem. No a k tomu je nezbytně prostě cesta té meditace, ztišení, zamyšlení, zaposlouchání, jo? A tak člověk zakouší tu hloubku. Kdo chce jenom se tak jako vést, no tak to je prostě prázdný povrchní život víceméně k ničemu. S tím asi i souvisí to, co jsem tady už zmínil, že se možná trošku vyprázdnilo slovo Bůh, ale to určitě není jediné slovo. Když tady seděl Václav Moranec, tak jsme řešili i slova jako je pravda, demokracie, svoboda. Taky jsem se ho ptal, jestli si myslí, že se ta vyprázdněná slova dají nějak znovu naplnit, případně jak. Jak to vidíte? Dají se naplnit příkladem, že jako pokud jsou to jenom hesla a fráze, no tak to je samozřejmě, to je plevel, že jo. Ale když si člověk pod tím dovede představit životní příklad, jo, když je demokracie, ale tak já jsem byl 40 let, jsme byli přátelé s Václavem Havlem, že jo, tam jsem viděl člověka, který opravdu jako pro tu demokracii žel, byl ochoten pro to něco obětovat, jo, stále se sám sebe ptal vlastně, co udělat proto, aby ta společnost byla demokratickou společností, tak tam si to dovedu představit, že je víra, Bůh, no tak mě vychovali lidi, kteří, já jsem že vyrůstal v nevěřícím prostředí a konvertoval jsem, ale ti moji učitelé ve víře, to byli lidi, kteří strávili 15-16 let prostě v komunistických kriminálech, někteří předtím ještě v nacistických lágrech a tam ta víra byla vyzkoušena. Že když jsem viděl tu víru těch lidí, který to utrpení nezlomilo, jo, zároveň to byli lidi ohromně radostní, vnitřně svobodní, s humorem, jo, tak potom jsem si pod tou vírou dovedl něco představit. Ano, to je ten zvěřina, to je ten mandl a tak dále. Jo. Takže já si myslím, že je třeba prostě, aby ta hesla byla vyplněna příklady. Jo. Zase samozřejmě každý člověk, nesmíme si i ty lidi, kteří jsou pro nás velký a pravdivý, taky si je nesmíme zbožnit. Jo. Každý člověk má taky ty svoje slabiny, ale přece jenom tím největším poukazem k tomu smyslu těch velkých slov je ten člověk, který to nějakým způsobem autenticky žil a, nebo žije. V odpoledne křesťanství zmiňujete, že jednou z největších výzev moderního křesťanství, nebo možná dokonce největší nepřítel, není ďábel nebo, nevím, nějaký totalitní režim, ale že to je lhostejnost. A já si myslím, že možná to je velký nepřítel i obecně pro svět nebo pro lidskou společnost. Kde se bere ta lhostejnost? No, je to možná jiný aspekt toho, o čem jsme právě mluvili, že toho života na povrchu.
Jo, že člověk jenom si chce jako ten život užívat a není ochoten se pro něco skutečně nasadit, tak je to taková kombinace lenosti, že sebestřednosti, jako neschopnosti překročit sebe sama, že jde o to, jako ten smysl, a to je ta, mluvili jsme o svobodě, a já si myslím, že to též je možné říct o lásce, že to sebe překročení. Já tady nežiju jenom kvůli sobě, pro sebe, svět tady není jenom pro to, aby uspokojoval moje potřeby, a pokud není uspokojoval, já se musím nějakým způsobem dát. A to sebevydání, to je sebepřekročení. Tam se děje něco, tam je ta hloubka, tam je ta autenticita a je to opak prostě té lenosti, lhostejnosti, apatie, povrchu a tak dále. A je to ten stálý zápas, že jo, protože to je velký pokušení, že jo, aby člověk jako už o nic neusiloval, protože usilovat to znamená, že budete mít spoustu nepřátel, že a tak dále, tak vždycky je jednodušší prostě kráčet s většinou, nebo se tak vést a být potichu a jo, a takže o tohle asi jde, že tak ta sebe nasadit se, to bolí stejně jako pořádně myslet bolí, jenom tak jako polikat ty názory okolo sebe, no tak to je taky druh lhostejnosti, lenosti, pasivity, no a tomuhle pokušení musíme stále čelit. Jedna z věcí, na kterou hodně přemýšlím v poslední době, a zmiňuji to i kvůli encyklice papeže Františka, tak je odpuštění. Protože mně přijde, že jsme se stali jako velmi kritickou společností, že umíme zkritizovat kde co, jak by se to dalo dělat líp nebo tak, ale že nějak úplně se nám vytratilo to odpuštění. To je jedna jako ze základních hodnot evangelia křesťanství, že křesťané by měli být experti na odpuštění. A odpuštění je taková cesta mezi prostě nenávistní, zavilostní, ale taky mezi takovým jako ignorováním viny. Já si myslím, že tohle byl veliký problém třeba po pádu komunismu. A vždycky po těch, já jsem to potom trošku studoval v Jižní Africe, kde jsem se setkával s lidmi, kteří se účastnili toho procesu smíření po pádu apartheidu. Tohle to mělo nastat u nás a ono to nenastalo. Jo? Ono vždycky, jako jestliže je tam nějaká takováhle doba, za chvíli to bude strašně aktuálně, na Ukrajině, že? Kde jsou lidi vystaveni násilí, nespravedlnosti, kde, no a po takovéhle době diktatur, válek, je ta společnost strašně zraněná, že jsou tam lidi, kteří se provinili. A teďka se provinili různými způsoby. O tom napsal báječnou knižku Karl Jaspers Otázka viny, že kde po pádu nacismu mluvil o vině Němců a že je třeba rozlišit prostě tu vinu kriminální. Tam, ano, tam je nutné některé lidi postavit před soud. Ale ona není jenom ta vina kriminální, že je vina takového souhlasu, který ten člověk vlastně nic hrozného neprovedl, ale podporoval ten režim, nebo přinejmenším mlčel, byl ho stejný. Takže on rozlišoval ty různé typy viny a v té Jižní Africe právě říkali, no s tím režimem apartheidu se svedlo spoustu lidí, ale my nemůžeme všechny postavit před soud, ale my jsme dělali to, že ti lidé se museli setkat s těmi svými obětmi a slyšet ten jejich příběh tváří v tvář. A tam, a skutečně a na tom se velmi podílela církev, ale i třeba psychologové, že ty lidi slyšeli prostě ty příběhy těch svých obětí, tam bylo spoustu pláče, že spoustu toho, ale museli si projít tohle tím obdobím. A u nás potom komunismu to bylo taky, že jsou lidi, kteří se provinili, ale jsou tak lidi, kteří utrpěli křivdy
a zůstali zatrpký, nebo mají touhu po pomstě. Že? A to jsou taky zranění lidé, to je taky špatné. Že? Tak tam ten proces smíření je ale jaksi velmi náročný duchovní proces určitého přerodu. A u nás, jaksi jsme, že byly dvě špatné cesty. Jedna cesta je pomsta, že jdeme a budeme věšet ty lidi na lucerny a tak dále. Tohle to se dělo u nás třeba po druhé světové válce, že ty násilí na Němcích, civilním obyvatelstvu německým a tak dále. Ale tady zaplať pánbu, že v tom 89. jako nikdo nikoho nevěšel na lucerny, ale došlo se k druhému extrému. Prostě tak to zapomenem, že uděláme tlustou čáru, jako já byl disident, ty jsi byl konfident, všecko je stejný, je dobrý, jedem dál. Ono to nejde, že? Ty věci se musí pojmenovat. Ty lidi, kteří se provinili, musí to nahlédnout a říct, já jsem udělal něco špatného, mně je to líto a já to chci nějak odčinit. Jo? Potom ten člověk, který jako si uvědomí, že selhal, vyzná to a odčiní to, jo? Tak je často lepší, než ten člověk, který se vlastně vůbec nenamočil a šel tak na povrchu. Jo? Ale to je skutečně to znovu zrození, to je určitý proces. Že jo? Tady jsme to viděli teďka před těma prezidentskýma volbama. Že jo? Jako spoustu lidí odepisovalo toho Petra Pavla, protože on byl komunista, on byl v komunistický straně, že jo. A ten člověk jako vysvětlil, proč tam byl, že jo, vyrostl v určitý rodině a v určitý chvíli se mu dostal, jako já nevím, jak já bych byl sformálně v komunistické rodině. Já jsem vyrostl v rodině editora bratří Čapků, v dětství jsem se scházel díky svým rodičům, že jo, s těmi perzekvovanými básníky, spisovateli a tak dále. Mohl jsem číst sami zdat, měli jsme nádhernou knihovnu. Tak jsem hned od počátku věděl, co je komunismus a byl jsem vždycky jeho odpůrcem. Kdybych byl v nějaké důstojnické rodině a nikdy ke mně nepřišel ani sami zdat, neposlouchal bych Svobodnou Evropu, no tak kde bych měl vzít jaksi ten náhled, že je to špatně v mládí. Že? Takže ten Pavel prostě určitou dobu tomuhle řekl ne a taky to odčinil. Pak prostě mě 30 let prostě pracoval v těch strukturách prodemokratických. No a tady některým nejsou ochotni odpustit, že byl kdysi v komunistické straně. Takže já si myslím, že to odpuštění je skutečně určitý proces, kde je ale třeba to, ty věci pojmenovat, vyznat, vlitovat a udělat taky nějaké odčinění, jo, těch věcí. Takže a na to bychom měli být křesťané. Kdo by měl být jiný expert na odpuštění křesťaní, že to evangelium je toho plné. A tam já myslím, že církev hodně selhala. Jo? A dokonce i ve vlastních řadách. Že? Taky jsme měli spoustu konfidentů i v těch řadách kněží a tak dále. Jo? A taky se to tak jako zamlčelo. Já jsem rád, že teďka třeba, když přišla ta vlna odhalení všech těch sexuálních zneužívání v církvi, že papež František říká tak, že toto se musí naprosto jasně pojmenovat, nic netutlat, že a prostě pravda nás osvobodí. To je další, jak se mě ptal na nějakou tu větu, tak bych možná řekl tak ještě tu větu, pravda nás osvobodí. Možnost využít jednu větu budete mít ještě na konci, máme tam takovou specifickou otázku, které nikdo neunikne. Ale pojďme teďka na chvíli k tomu papeži Františkovi. Jedna z takových hodně nosných jeho myšlenek je nebojte se snít. Máme takový problém snít? Ne. Jako teďka, já jsem teďka několik dní tady seděl s těmi evropskými biskupy a jejich poradci a tam jsme přemýšleli o budoucnosti církve a konkrétně o budoucnosti církve v Evropě. Jo? A vždycky to začalo tím, říkejte své intuice. Jo? Řekněte své intuice. Já si myslím, že ta schopnost snění, ta schopnost imaginace, to je strašně důležitý dar. Jo? Takže člověk by měl být schopen snít. A teďka to může mít mnoho různých podob, že opravdu i to tak
zabýval jsem se hlubinou psychologií, že? Tak něco o těch snech skutečně v tom slova smyslu, že se nám, jak ukazuje psychoanalýza, možná ještě víc ta Jungova než ta Freudova, o té symbolice snů. A někdy mě i moje sny, i ty noční sny, přece jenom něco taky ukázaly. Jo? Ale tady nejde jenom o tyhle ty sny, tady jde o tu touhu, jo? Že člověk má nějakou imaginaci, že člověk nesmí mít prostě to svoje myšlení sevřené do nějakého dogmatického, do nějaké přísné podoby. Jo? Musí se snažit si vždycky říct, a není to ještě třeba nějak jinak? Jo? Teďka jsem strávil nějakou dobu s kardinálem Schönbornem, českým rodákem a vídeňským arcibiskupem, a říkal, nás učil ten Karl Rahner, ten největší teolog 20. století, hleďte, vždycky si nechte si tam ještě takovou možnost, jestli ty věci ještě nejsou trošku jinak. Jo? Vždycky si nechte tu rezervu. Je? Jestli já tomu úplně přesně rozumím, jo? Jestli to není trošku jinak. Havel mluvil o tom, že já jsem vždycky podezřelý sám sobě. Tak já si myslím, že tohle je důležitý a jak se i v tom smyslu snít. Jo? Nejenom takový to technický myšlení, ale ta odvaha si představit ještě s využitím fantazie, že věci mohou být taky ještě jinak. Mě totiž zaujala i ta formulace, jako nebojte se s ní, jako bychom se normálně báli s ní. Ano, já si myslím, že někdy člověk má v sobě toho vnitřního cenzora, že to je, jak Freud mluvil o tom cenzoru, který nám cenzoruje ty sny, že? Tak často máme v sobě i takového vnitřního cenzora, který nám nedovolí si klást určité otázky, že? Kdyby si začal myslet tímhletím způsobem, no, jak by to skončilo, že? A zvláště lidi, kteří se pohybují v nějaké ideologii, že tak jako pro ně je to někdy nebezpečné snít, jo? Najednou si říct, ono to může být všecko nějak jinak. Ta encyklika Fratelli Tutti, kterou už jsem tady několikrát zmínil, tak v Odpoledne křesťanství jí dáváte naroveň důležitosti Všeobecné deklarace lidských práv, což teda není malé prohlášení. Tak čím si to zasloužila? Já jsem o tom opravdu přesvědčen, že to je vynikající dokument papeže Františka, že skutečně může pro to 21. století sehrát podobnou úlohu, jako byla Všeobecná deklarace lidských práv, protože jak si pojmenovává ty největší úkoly v dnešní době, ať už v té oblasti ekologické odpovědnosti, ale té sociální odpovědnosti, odpovědnosti za takové prostředí třeba rodin a tak dále, ty otázky smíření, ty otázky, jak se vyrovnat třeba s násilím. Já myslím, že je to skutečně vynikající dokument. Má tam taky, že ten termín politická láska, což mě zarazilo. Jo, ale že i ta politika přece nesmí být jenom nějaká technologie moci, ale je to výraz nějaké zodpovědnosti za ten veřejný prostor. Jo? Takže jako, já si myslím, že jsem tam skutečně pojmenoval velmi inspirativním způsobem a svěžím jazykem velmi podstatné věci pro život v 21. století. Já jsem si z encykliky pár myšlenek vytáhl, že jsem si říkal, že bych se hrozně rád s vámi popovídal o tom, jak vy je vnímáte. Tak ta první je třeba, máme zde úžasné tajemství, které nám ukazuje, jak snít a proměnit náš život v nádherné dobrodružství. No. Mně se obecně líbí to, ten život jako dobrodružství, protože... No. Ano. To je ta cesta, že jo, a ta odvaha jako si vydat na nějaké nové cesty a skutečně to dobrodružství. A člověk tomu potřebuje určitý druh víry a naděje, že ten člověk, který je cynický, který je skeptický, no, tak se nikdy do dobrodružství nepustí. Potom taková schopnost, kterou nevím, jak moc jsme možná pozbyli, doufujeme, že ne trvale, schopnost posadit se a naslouchat druhým.
Přesně tak. Tohle to jsme teďka viděli, jak mám za sebou tu čerstvou zkušenost té porady těch evropských biskupů a teologů, té budoucnosti, že tak tam bylo zdůrazněno, to nejdůležitější, proč jsme se sešli, je naslouchat těm druhým. A byla tam taková zvláštní metodika, že vždycky byla položená otázka, pak říkala, teďka 2 minuty se naprosto stište, jo, a teďka všichni říkněte naprosto otevřeně, bez jakékoliv cenzury, jako co si o tom myslíte. Jo. To jsme všichni řekli, pak zase 3 minuty stišení a teďka řekněte, jak si, co vás zaujalo na tom, co říkali ti druzí. Jo? Už neopakujte jenom to svoje, jo? Aby se snažili, ale jestli jste jim pozorně naslouchali, jo? Jestli jste slyšeli, co řekli ti lidi a vyzdvihněte to, co vás zaujalo na tom, co říkali ti druzí, jo? Pak zase 3 minuty stišení a pak a teďka dáme dohromady jako nějaký závěr. Jo? Pak jsme se v těch malých skupinách, kde jsme to probírali, což ještě v plénu a tam jako byly ty závěry předloženy ke společní rozpravě. To mě připadá jako vynikající metodika, jak skutečně naslouchat druhým. Jo? Já mám dojem, že pro tohle třeba byla docela důležitá doba toho koronaviru, jo? Kdy lidi byli zamknutí doma, že? A často ty rodiny musely být spolu. Někteří to zažili jako ponorkovou nemoc, že jo? Někde to bylo až k nějakému domácímu násilí, ale někde to byla poprvé příležitost skutečně být spolu, mluvit spolu. Já jsem to viděl jako třeba v těch věřících rodinách, že jako bylo hodně věřících rodin, který jako chodili do kostela a nikdy vlastně spolu doma nemluvili o své víře. To bylo něco jako samozřejmého, že jo. A teďka najednou do toho kostela nemohli jít, ten kostel byl zavřený a oni si sedli, přečetli si ten kousek evangelia, který si v tu neděli čtou a začali se bavit o svý víře. Jo? S čím já mám problém v té víře? Já tady mám nějaké pochybnosti, ten mám nějaké otázky. Jak to vidíš ty? Jo? To bylo přece úžasná hodina pro život víry, ale já si myslím ještě pro mnoho dalších věcí, aby si ty lidi sedli i v té rodině, že to nebude tak, že jo, tohle byl smysl, že vždycky toho společného jídla, že lidi sejdou toho společného jídla a tam si budou povídat. A takže prostě jeden kouká na televizi, druhý kouká do mobilu, a vlastně se míjí. To vůbec není rodinný život, takže ta odvaha jako vypnout ty vnější zdroje, naslouchat těm druhým, to je strašně důležitý. Možná spoustu rodin by se nerozpadlo, spoustu manželství by se nerozpadlo, spoustu neštěstí by nenastalo, kdyby ty lidi si udělali čas a vůli vzájemně si naslouchat. To se můžu jenom podepsat. Doufám, že to budeme kultivovat celkově. Ale to je i na pracovišti, že jo, a prostě všude, že. Přesně tak. Další myšlenka. Ničit někomu sebevědomí je snadný způsob, jak ho ovládnout. Jo, to je někdy. Aby člověk byl taky schopen si vážit sama sebe, že jo. To je hrozně důležitý. Vážit si svých druhých, ale kdo si jako neváží sama sebe a necítí odpovědnost za sebe, no tak ten bude často ovládán těm druhým. A někdy, že když se snažil ten režim třeba totalitní jako ovládat lidi, no tak tam šlo taky o to jim nějakým způsobem vzít to jejich vlastní sebevědomí, že přečteme si Orwella 1984, že klasický román vize, že, která se zdála jako surrealistická, no pak jsme to žili, že a teďka to člověk vidí třeba na té ruské propagandě, že tak to je 1984 se vším všudy, že to, co dělá ta ruská televize,
krize, že nazvání prostě agresor je oběť, oběť je agresor, všecko se, všecko je dovoleno říct nejnesnidatější lži a nikdo tam nesmí jako tomu odporovat, jo. To je takový průmysl lži, ta propaganda, že my jsme to zažívali, ale prostě to, co je v tom Rusku, tak to snad teďka i trumflo jako Goebbels a Hitler, a ten způsob nakládání se lží, jo, z manipulace lidmi. Takže ano, ta manipulace lidí je strašně nebezpečná a když jim vezmete jako i nějakou tu sebeúctu, že, tak je máte v hrsti. No. A pak tam byl jeden pojem, který mi přijde, že s tím sebevědomím souvisí, ale spíš tak, jako co se za sebevědomí občas mylně, bych řekl, podkládá. A to je bezobsažný individualismus. Ano. V tom křesťanském sociálním učení se doporučuje cesta, která je cesta mezi dvěma extrémy. Jeden extrém je kolektivismus, druhý extrém je individualismus. A ta cesta mezi tím je personalismus. Jo? Ten kolektivismus prostě neuznává tu jedinečnou hodnotu individua. Ten člověk je tam jenom nějakou součástí prostě toho kolektivu. Ale ten bezobsažný individualismus taky, jak si pracuje s falešným pojetím člověka, že člověk je nějaká úplně izolovaná bytost. Ten personalismus říká, lidská osoba je jedinečná, ale jedinečná taky tím, že má jedinečné vztahy. Jo, a ta osoba nikdy není izolovaná od druhých. Moje bytí je vždycky spolubytí. A takže osoba je tvořena vztahy. Taky. Jo, musí mít svoji jedinečnost, ale zároveň své vztahy. Takže tohle je ta křesťanská nabídka, personalismus, jako cesta mezi dvěma extrémy, a to je ten individualismus a to je ten kolektivismus. A v čem je ten individualismus bezobsažný? No, jakže je vyprázněn o té vztahovosti, jo? Že prostě jako nejde o to, abych já sám sebe prosadil a tak dále. Můžu naplnit a být šťastný, jestliže činím taky šťastný lidi okolo sebe. Že? Nejkrásnější pocit štěstí je, jsem někoho udělal šťastným. Že? Takže jak si tím obsahem taky té mé osoby je taky ta schopnost lásky, schopnost přijetí druhých a být přijat také druhými, že jo, takže jako jestliže někdo vidí jenom to ego, které jde za těmi svými sobeckými cíly, no tak tam to ztrácí ten vlastní životní obsah a hloubku, která je prostě v těch vztazích. V říjnu, když jste měl přednášku Krize moderního křesťanství, tak jste říkal, že v Římě se děje úplná revoluce. Teď, když jsme se krátce bavili před rozhovorem, tak jste sem dorazil po 4 dnech, ve kterých jste spal 30 minut. A označil jste to jako historickou událost. Tak co se vlastně stalo v posledních 4 dnech? No, tohle je ten takzvaný synodální proces, že jo, papež František. A myslím si, že to bylo jako do značné míry, že to urychlili ty skandály, jo, ty sexuální skandály, a nikdy jsme netušili, že toho bylo tolik. Že? Já jsem si říkal, psal jsem taky o tom a přednášel, že teďka je církev v situaci, jako byla přesně před reformací. Jo, před reformací tam byly zase skandály s prodáváním odpustků. A mnozí si myslí, tak to bylo, je to špatně, ale to taková okrajová věc, že ten Martin Luther, předtím už Hus, že taky viděli, ne, tohle to poukazuje, že je něco špatně v tom celém systému, jo? Je třeba přehodnotit trošku vztah církve a moci, církve a peněz, hierarchie laiku a tak dále, z toho vznikla reformace. Nejenom ta známá protestantská reformace, ona paralelně proběhla určitá katolická reformace, tam
taky se církev v lečems změnila. To by bylo dlouho historické povídání. No a já si myslím, že teďka podobně, že když se objevily ty skandály, tak někteří lidé, jako náš pan kardinál Duka, říkali, to jsou okrajové věci, to se přehání, tak dále. Papež říká, ne, tohle ukazuje na něco, že v tom celém systému dosavadní církve, on to nazval klerikalismus, že je něco špatně. A ta církev se musí proměnit. Musí se proměnit z téhleté rigidní instituce ve společnou cestu. A to je ten synodos. Jít tou cestou synodality. A zahájil ten proces, že se nejdřív ve všech farnostech se měly vytvořit takové skupinky lidí, kteří budou debatovat o tom, co je třeba změnit. Jo? Co jsou, jak by mělo vypadat křesťanství budoucnosti. Pak se zhrnuli všechny ty návrhy. Posílalo se to na diecéze. Pak tam jako byl ten diecézní proces, toho se udělal dokument, že jo, pak se to bylo na národních úrovni, jo, pak zase byly národní setkání a tam se zase vyhodnocovaly všechny ty návrhy z těch jednotlivých diecézí, pak se připravily ty národní dokumenty, soubory a teďka ve všech kontinentech je ta kontinentální setkání, jo, kde se zúčastní předsedové všech biskupských konferencí celého kontinentu se svými teologickými poradci a mají také vždycky tam přivzat i nějakou ženu a někoho z mladých lidí, jo, protože ty v církvi moc neměli hlas. A pak bude setkání v Římě na té jako nejvyšší úrovni. A to budou hned dvě. Jedna bude na podzim tohle roku a pak ještě bude druhá za rok. No a tady v Praze se konalo teďka tohleto setkání evropské, kde měla všech evropských, 39 evropských biskupských konferencí a já jsem dostal velice k mému velkému překvapení a dojetí úkol zahájit celou tuhletu kontinentální konferenci takovou vstupní řečí, jo, která měla jak si pojmenovat ty základní věci a ukázat. No a jsem strašně rád, že to bylo hrozně dobře přijatý a prostě ten den to bylo uveřejněno prostě v řadě evropských jazyků. A přijali to jako takovou výzvu. Takže to bylo tohleto setkání. Já myslím, že se nedá očekávat, že hned budou nějaké velké reformy. Jo? Mnozí si domnívají, ano, tak čekáme, že se něco stane okolo celibátu a tak dále, svěcení žen. A ty návrhy tam taky padly. A ty věci musí nějakým způsobem pořád zrát. Jo? Ono se nesmí některé věci odkládat na venek, ale tam se řekly ty priority. Já jsem se snažil ukázat, že jako k tomu taky potřebujeme opravdu nějakou novou teologii. Ten poslední reformní koncil, druhý vatikánský koncil v 60. letech minulého století, ten přinesl ohromné změny. Lečems, jo? Ale ten byl připraven celou generací teologů, zejména německých a francouzských. No a teďka potřebujeme, já jsem říkal, víte, potřebujeme novou teologii, od nového chápání Boha, chápání člověka a chápání církve. Jo, ukázat, že Bůh se děje, že to není prostě nějaká nadpřirozená bytost za kulisem, už jsme se o tom zmiňovali, že člověk taky je proces, který je stále ve vývoji, jo? Jak individuum, tak lidstvo. A ta církev taky je v nějakým způsobem ve vývoji. Jo? Teďka jde o to, jako tam říkali, naslouchat těm druhým. Jo? A já jsem se snažil ukázat, teď je obrovská krize toho nejvýznamnějšího civilizačního procesu a to byla globalizace. My jsme se dostali do určitého bodu, že kde ta globalizace na jedné straně, že ta zeměkoule je propojená prostě internetem, ekonomicky. Na druhé straně to lidstvo je strašně rozdělené, jako nebylo nikdy. Že? A teďka to jsou takový zvláštní jako zlomy, že to nejsou už třeba mezi církvemi a náboženství, uvnitř
nich. Jo. Není to mezi národy, ale uvnitř nich. Někdy to jde i uvnitř rodin, to rozdělení. Jo. A že najednou se ukazuje, že ta globalizace si opravdu nevyřešila všechno. Ukazuje se, že se globalizuje taky násilí, že globalizují se fake news, globalizují se infekční choroby. Nejenom to dobré, ale i to zlé. Jo. A že je třeba ten proces globalizace proměnit v ten proces jako vzájemného obohacení, vzájemného doplnění, i to vzájemného naslouchání. A tam si myslím, že křesťanství mohlo sehrát obrovskou roli. Že teďka nemáme moralizovat prostě o sexuální morálce a tak dále. O tom bychom teďka měli spíš mlčet. O všech těch věcech, které se děly. Ale jak si se zamyslet, jak opravdu proměnit tuhle tu krizi globalizace, která vyvolala zase protiklady, nový nacionalismy, nový fundamentalismy, populismy a tak dále. No to já de Chardin, velký jezuitský vědec, přírodovědec, vynikající a vynikající myslitel, to byl člověk ohromných vizí, tak ten říkal, ano, to byl první takový prorok globalizace. On tomu říkal planetarizace, jo, už v začátku 20. století. A říkal, ta poslední fáze té planetarizace, ta už nebude, to už neponese nějaký automatismus pokroku. Jo, tam je třeba takový svobodný obrat k tomu, aby se lidi opravdu začali chápat jako ta jedna rodina. Jo, tady, a on říkal, ta láska, tak jak ji rozumí křesťanství, ne nějaká sentimentalita. Ta láska je jediná síla, která sjednocuje, aniž by ničila. Jo? Totalitní společnosti taky sjednocují, ale ničí. Že? A říká, ta křesťanská láska, to je ten moment, který bude třeba, aby to lidstvo překonalo tuto krizi a proměnilo ten proces globalizace, aby to skutečně byla ta jedna rodina, ty fratelli tutti, ty všichni jsou bratři, jak o tom říká papež František. Jo? Tak já si myslím, že to je teďka obrovská výzva pro křesťanství, ale že si musíme uvědomit, křesťani, že prostě to nemáme ve své režii, to nemůžeme udělat sami, že nemůžeme mít nějaký mesiánskou představu, ale s těmi ostatními. Jo? Takže navazovat dneska opravdu tu společnou cestu, navazovat jako solidaritu, spolupráci mezináboženskou, mezikulturní a tak dále. Jo. Takže to si myslím, že je ten strašně důležitý úkol. No a jestli se to podaří v tom synodálním procesu, že ta církev, která by se takhle proměnila, může pomoci k proměně světa, no tak to je od čeho asi tady jsme. Ne, aby jsme moralizovali, ne, aby jsme dávali, aby jsme napomáhali téhleté vnitřní proměně. Mě napadla taková otázka, protože možná to řeknu špatně, ale přijde mi, že když se člověk podívá na světová náboženství, tak ty hodnoty, které jsou v jádru těch náboženství, jsou vlastně stejné. A mně přijde hrozně smutný, že když je takhle stejný, takže se ty lidi mezi sebou hádají. Takže dovedete si představit, že bychom mohli zapomenout na ty rozdíly, říct si, tohle je důležité a Ano, no, že ten mezináboženský dialog je něco, co jako opravdu probíhá. Já se sám tomu věnuju desetiletí, že opravdu jsem byl v tom kontaktu, navštívil jsem ty japonské buddhistické kláštery, pobýval jsem tam, že byl jsem na různých setkání s židy, s muslimy a tak dále. Přemýšlíme o tom, jak prohlubovat tu mezináboženskou spolupráci. Dokonce i tady v Praze jsme založili asi před 20 lety takovou skupinu společný hlas, kde se schází zástupci v Čechách žijících křesťanů, židů, muslimů a někdy přicházejí lidi z té buddhistické, je český buddhistů, že a hledáme to, co nás spojuje a čím bychom společně mohli přispět té společnosti jako celku. Jo. Takže tohle není žádná novinka, jenom jde o to, aby to nezůstalo jenom na bázi jako intelektuálu, jo. Protože někdy se říká, tak tyhle ty lidi, co jezdí na ty mezináboženské kongresy, tak to je taková zvláštní subkultura. Někdy se nám
říká ironicky dialogist, jo, to jsou ty dialogové, dialogisti, jo, který si mezi sebou navzájem strašně dobře rozumějí. Já si s nějakým vzdělaným muslimem rozumím daleko víc než nějakým zběsilým fundamentalistickým katolíkem. Že? A on zase si se mnou rozumí samozřejmě daleko víc než nějakou Al-Kaidou. Jo? Takže jako ty lidi nějakým způsobem kulturní, otevřený, jestli vzdělaný, že v těch náboženstvích si navzájem velmi dobře rozumí, ale mají malou možnost vlastně ovlivnit mnoho lidí na té bázi. Jo? Proto já si myslím, že je strašně důležitý dělat takový setkání mladých lidí z těch různých kultur, aby se navzájem poznali, protože já jsem něco takového poznal ve svém mládí a prostě, aby se předsudky vzájemné odbourávaly co nejdřív, jo? Protože u starých lidí je to horší, že odbourat nějaký předsudky, to jde, ale je to těžší, že ty mladí lidi přece jenom mají jako jakousi intuici, že těm druhým mladým taky přece jde o něco jako zásadně asi dobrýho, jo, teďka jde o to, jako, aby to, jo, na jedné straně nebylo jenom takový pocitový, jako všichni jsme bráchové a všichni jsme fajn a všichni to, jo, a všecko je stejný, a to zase tak úplně není, jo, oni tam nějaký rozdíly jsou a my je musíme taky vidět, jo, ale zase nebejt jenom, nemít jenom ty klapky na očích, jo, takže vždycky jde prostě o to najít tu moudrou cestu mezi těma dvěma extrémy, že jeden extrém je být ve svý kukani, ve svý bublině a druhý extrém je prostě bagatelizovat ty existující rozdíly. Teď se hezky potkávají taková dvě témata, jednak tohle, o čem jsme teď mluvili, a jednak to, co zmiňujete v knížce na přednášce, že vyprazňují se kostely, prodávají se kostely, ale u vás na mších jsem vždycky viděl plno. Byli tam lidi, kteří meditovali v lotosovém květu a tak dále. Čemu to přisuzujete? No, já si myslím, že jednak vidí jako i snad osobně na mě a na lidi, který jsem nějakým způsobem vychoval, postavil, že to myslíme vážně. Že prostě na nic nehrajeme. Jo? Že prostě to není to nějaká maska, není to nějaký nejdám o nějakou moc a tak dále. Jo? Že prostě jako zatím je ta naše cesta. Já si nehraju na nějakého guru nebo člověka, kdyby neměl chyby, ale prostě jdu si nějakou cestu a míním to. Nic na ty lidi nehraju, že? A to oni vycítí, jestli je to prostě jenom hra, nebo jestli to jde z člověka zevnitř. To je jedna věc. Potom to, že jsme se tam vždycky snažili vytvořit takovou tu atmosféru jako otevřenosti, jo? Že i jim jsem říkal, prosím vás, na nic si nehrajte. Jo? Když máte svoje pochybnosti, máte na ně právo. Máte své otázky, máte na ně právo. Jako vždycky začínáme, že jo, i to ty lidi, že tak já jsem už téměř na 3000 lidí připravil na vstup do církve a na křest, ale říkám, my nikoho nemanipulujeme. Jo? Prostě jděte se ještě rozvinout někam jinam. Jo, tady to není jediný kostel, to není jediná církev, jako srovnejte, jděte se podívat ještě někam jinam, nefixujte se na tohle, to jediný prostředí a především, jako všichni jsou pozváni, nikdo není nucen, jo, jako očuchejte si to prostředí tady, když vám nebude vyhovovat a řeknete, není to moje cesta, vůbec se na vás nebudeme zlobit, můžeme zůstat přáteli, že tady nikoho nechceme těsna do nějaký představy. No a především, jako nenasazujte si takovou jako božnou masku, jo, že když byste měli nějaký pochybnosti, nějaký otázky, tak vás už nemáme rádi, že jo, nebo jste nějaké. Tak to není, jo. Žijeme v součásti společnosti, která o tom náboženství dohromady ví houby, že jo, má spoustu předsudků. Je spoustu lidí, kteří mají velmi razantní názory na náboženství, ale pletou si prostě diecezi s decimálem, nebo
prostě. Jako tady není dominující ateismus, tady je dominující náboženský analfabetismus. Bohužel, ale i u některých věřících lidí, že představy jako velmi podivné o tom náboženství. A tady se jim snažíme ukázat, helejte, odložte ty primitivní představy. Jsou některý věřící, kteří je zastávají, jsou některý ateisti, kteří je odmítají a myslí si, že proto musí odmítat náboženství, ale oni se pletou právě s tímhletím. Ne, když je tady přece úžasná křesťanská kultura, že to je tam je tolik pokladů, který je třeba jako nalézat i pod tou vrstvou prostě celého toho náboženského kýče a všech těch věcí, které jsou jako velmi odpudí na těch církvích právem, že jo. Ale musíte jako po těma hromadama jako těch odpadků jako najít něco velmi podstatného a to nesmíme ztratit, jo. V té 2000leté kultuře přece jsou tak úžasné hodnoty, jo. Ale je třeba je nějak o nich nově mluvit, jo. Trošku novým jazykem. No a o tom se tam snažíme, že o tom jako mluvit trošku jiným jazykem. Asi je to, že já jsem vyrostl v tom prostředí necírkevním, že jsem jako v léta, že když jsem byl v ilegalitě jako kněz, tak jsem měl světské zaměstnání, že největší dobu jsem strávil jako psychoterapeut alkoholíku, narkomanu, že pohyboval jsem se vždycky v tom světském prostředí, vždycky jsem měl to civilní zaměstnání, no tak já znám to prostředí, že to sekulární prostředí. Já jsem nezmizel jako mladí do semináře a potom jako být jenom v jakýmsi umělým světě. No a to zřejmě taky prostě hraje svoji roli, že ty lidi ví, že já znám jejich jazyk, znám jejich problémy, znám jejich kulturu, beru jim vážně, že takže potom, jestli je tohle to, že a chceme tam jako jít opravdu lidsky poctivě, nemanipulovat, spojit to s nějakou kulturou, musí to mít taky určitou úroveň, myšlenkovou úroveň vzdělání, úroveň i nějaký formy, že ta liturgie, i to kázání musí mít prostě nějakou kulturní úroveň. Spojujeme to taky hodně s tím uměním, že tam děláme výstavy třeba moderního umění, takový jako provokace k myšlení, že dáváme velmi na advent a půst velmi moderní díla doprostřed toho historického prostoru. Jo? A to je, ale to symbolizuje vlastně to, o co nám jde. Jo, spojit něco, tu tradici, že, která nese v sobě jako úžasné hodnoty, ale i s tím úplně nejnovějším. Jo, ukázat, jak ty věci jsou, jak můžou jiskřit mezi sebou. Jo, takže tohle to jiskření a ty lidi tohle to cítí. No a pak ještě, pak mě dlouho skličovalo to, že ty lidi, kteří tam poznali jako v této farnosti živý prostředí, inteligentní prostředí, přátelský prostředí, tak potom se vrátili, že po studiu domů a tam přišli do polomrtvý farnosti s panem farářem, který 10 let opakuje ty samé věci a je tam 5 babiček a říká, tak aha, tak to je ta církev, jako rozdíl. Ale to byl často problém, ale my jsme teďka založili takový centrum v Kolíně u Prahy, kde se konají kurzy meditace, kurzy kontemplativní modlitby, duchovní cvičení, taková meditativní práce s filmy, s uměním. Jo? A lidi, kteří tam si chodí osvěžit tu svoji víru, anebo kteří vůbec třeba se necítí jako křesťané, ale chtějí prohloubit tu duchovní zkušenost svojí, tak tam prostě přichází ty lidi, kteří se tam naučí jako meditovat, kontemplovat, stišit, ty potom vydrží. Jo? No takhle to zní hrozně hezky a i kdybych jako chtěl hnido pišit, tak mi nepřijde, že bych na tom něco nacházel. Ale přece jenom všechny věci nejsou tak růžové a je spousta lidí, kteří vám nemůžou přijít na jméno. No. Já když jsem se díval pod tu přednášku, kterou jsem dával teďka v neděli na YouTube, tak tam bylo
napsaný, ano, to je správně, Halík rovná se krize moderního křesťanství. Tak jenom jsem se chtěl zeptat, jak se s těmihle reakcemi vyrovnáváš? Jo, no tak podívejte se, každý, který jako v jakýkoliv oblasti se snažil jít trošku na hloubku, dělal něco novýho, tak vždycky narážel, že v tom křesťanství počínaje Pánem Ježíšem. Tak všichni ti reformátoři, všichni prostě naráželi, proč já bych měl být výjimkou. Proč já bych měl být výjimkou, tak to je zcela přirozený. Člověk se nemůže zalíbit lidem všem a prostě mnohý ty lidi ruším v těch jejich jistotách a v těch jejich obrazech. Ať už to jsou prostě zapřísáhlí ateisti, tak ty jakoby rádi měli nějakého jako pitomýho faráře. Že? A najednou je dráždí to, že jako já neodpovídám tomu obrazu toho fanatickýho fráterníka a tak dále, že a zase naopak i ty lidi v těch církvích, jako už by chtěli mít někdy toho pana faráře s tím nasládlým jazykem a s těma taky jako nevyhovuju těm jejich představám, no tak já ruším představy mnohých lidí, tak to je přirozený a taky to přichází jako z mnohých stran, že pro některý jsem příliš levicový, pro některý jsem příliš pravicový, ale to říkal Chesterton, víš, když ti budou tlustý říkat, že jsi moc hubenej a hubený říkat, že jsi moc tlustej, tak to je strašně dobrá známka, že si asi docela dobře rostli. Když dostávám z těch různých stran a to často tak je, tak si říkám, tak to asi není tak úplně špatný. Člověk si musí na to nějakým způsobem, ale už mě to teďka, si někdy z toho dělám taky legraci, že když znám ty krásný jsou nějaký lidi, kteří jako jakmile se objevím, tak prostě už to jede. Jo. Některý je to ta ruská propaganda, tohle to taky, že jo. Ale jsou jako lidi vynalézaví, že tak já mám skovaných několik takových hezky. No. Ty jedna židovsko, jezuitsko, americko, havloidní arcisvině, jo, tak si říkám, no tohle je přece, než na tohle to všecko přišel, že jo. Tak to je, tak někdy už se tomu směju a někdy prostě člověk, jo, říkám, je to hrozně, jako samozřejmě jsem si říkal, jestli, já jsem třeba psal, že jo, jako jestli, jo, někdy s těma lidma, jako je možný komunikovat, jednou mě takovýhle člověk napsal, takový hroznej to, tak jsem říkal, hlejte, tak jste si tak jako ulevil, že a už je vám se dobře a tak. A ten napsal, podívejte se, já jsem byl opravdu včera ožralý a já jsem, teďka si vás docela vážím, já nevím, co to do mě vělo. A byl to nějaký lékař, který měl problémy s alkoholem. A pak jsme si dlouho psali, jo, ale prostě z něho to nějak vylítlo a prostě já jsem odpověděl tak smířlivě a s legrací a dalo se, ale potom jsou další, kde prostě nemá smysl jako s těma lidma nějakým způsobem debatovat, no prostě nemůžete se zalíbit všem. Já si jenom říkám, jako myšlenka miluj blížního svého, tak pro mě bylo asi hrozně těžký takovýhle člověka, jako někdy nám to dělají těžký, jo? Někdy nám to dělají těžký, ale i v tom Fratelli Tutti je přece krásná interpretace těch Ježíšových slov o té lásce k nepřátelům. On říká, v případě agresora, jako ta láska k nepříteli spočívá v tom, že mu vyrazíme zbraň z ruky. Láska znamená dělat člověku dobro. A agresorovi jako děláte dobro tím, že mu znemůžíte dělat zlo. Takže vlastně ten akt, jakože se postavíte tomu násilníkovi a agresorovi, tak to je projev lásky k nepříteli, protože jak si mu pomůžete od toho zla. To se mi strašně líbí na tom papeži Františkovi. Jo, to je krásná myšlenka. Nastal někdy okamžik, kdy lidově řečeno s tím jste chtěl praštit? Jo. Byly takové chvíle, kdy jsem říkal, tohle už nemám zapotřebí. Pro mě bylo veliký zklamání, že já jsem, jak jsem vám říkal, že k té víře mě přivedli lidi, kteří byli opravdu
jako nádherný svědkové víry, jo, ty lidi, kteří opravdu prošli těma kriminály a tak dále. To byly ohromné osobnosti. A já jsem měl řadu takových skvělých kněží, jo, moudrých, statečných, opravdu světecký postavy. A já jsem měl trošku takovou naivní představu, že to je, jako ano, tak to je ta církev, že to jsou ty kněží a tak, jo, potom najednou po revoluci, že jo, po roku 89, jsem se trošku víc rozhlídl po té církvi a zjistil jsem, že to není úplně obraz všech, že jsem tam taky narazil na hloupost, narazil jsem tam prostě na hodně špatné věci. Jo. Takže najednou jsem prožil takový vystřízlivění, zklamání, jo, a říkám, jestli já jsem se jako nezmýlil, jo, sám jsem narazil, že na tehdejší teologické fakultě, to byl trošku takový katolický Talibán, jo, tam opravdu nešlo. A tak jednu dobu jsem opravdu si říkal, tak jestli jsem nenasedl na nějakého špatného vlaku, ale pak mě strašně pomohla právě ta tradice té mystiky a toho kříže a uvědomil jsem si, že ty velké postavy, že si jako prošli nějakou fází krize, zklamání, jo? Prostě v tom křesťanském příběhu je taky to Getsemane a je taky ten, to Ježíšovo volání, Bože můj, proč jsi mě opustil, jo, to prostě křesťanství není nějaká ideologie zahrádka, růžová cesta, že jo, tam je ten moment jako toho pokušení, toho kříže a člověk tím musí nějakým způsobem projít, jo? Takže pro mě potom ty krizi vždycky byly jako něčím, kde jsem nějak, myslím, osobnostně, ale i ve víře víc uzrál. Jo? Takže svým způsobem, když přišla nějaká krize, aha, blíží se nějaká nový práh, že jo? Před tím novým prahem vždycky je člověk vyzkoušen. Jo? Já než jsem překročil jako před mým kněžským svěcením, že jo, kde že jo, to bylo prostě v ilegalitě v době komunismu, kdy jako za to byl kriminál, že člověk porušuje ty příkazy, ten zákon o kontrole náboženských společností. Jsem si říkal, tak teďka, že co já to beru na sebe a najednou, jako těsně před tím svěcením, přišla strašná krize, jo. Budu moct žít v tom celibátu, jestli mě tady vodila nějaký ty estébáci, že jak tohle to bude. A tak jsem prožil jako jasnou krizi, jo, ale pak jsem si řekl, ano, tak než jsem překročil tuhle ten práh, že tak jsem musel být vyzkoušen, jo, a skoro vždycky, jako když přijde nějaká, tak aha, jo, zkouška, že jo, ale to znamená, že už tam někde čeká nějaký další práh, nějaký další stupeň, jo, musím tím projít a už se těším na to, co bude potom. Moc hezký. Kulšácká otázka. Máte nějakého svědce, který vám opravdu hodně blízký? Celou řadu, já s nima moc kamarádím, to je jedna z věcí, proč, že já mám velmi rád evangelíky a mám tam mnoho přátel, ale několik věcí je, proč jsem katolíkem a jedna věc je právě ta úcta k těm svědcům, jo, že je to křesťanství s mnoha lidskými tvářemi, jo, že tam vidím tu pluralitu, jo, mezi těmi svědci jsou prostě žebráci, králové, géniové lidstva, jako byl svatý Augustin, Tomáš Akvinský a zase prostáčci, že jo, každý se tam může najít, jo, takže jako já mám rád některé ty velké mystiky, jako byla Terezie z Ávily, nebo Terezie z Lisie, nebo Jan od Kříže. Mám rád Ignáce z Loyoli, zakladatel jezuitů, to byla taková realistická postava. Jako to byl vlastně velký reformátor, jo, ten jako udělal něco vlastně analogického, co udělal Luther, v té době ukázal, že to křesťanství je ta cesta víry, jo, že už není možné spoléhat jenom na ty mechanismy svátosti a rituálu. On navrhl ty duchovní cvičení jako cestu jaksi vnitřního obratu, jo, projít si těma několika stupni a já jsem je
několikrát dělal ty ignaciánské duchovní cvičení, exercicie a předsvěcení, to byla pro mě taky důležitá chvíle, kde říkám, musíme projít všemi těmi stupni a získat nějaký osobní vztah ke Kristu. Jo? A to je, to nás potom vede, ne jenom nějaká tradice a rituály, a tak ten osobní vnitřní vztah ke Kristu. A v tom byl svým způsobem analogický i Lutherovi. Takže ta katolická reformace, ta protestantská reformace měla ku podivu i určité období. Takže ten Ignác Loyola je taky taková postava třeba, kterou mám velmi rád. A vůbec jezuitská tradice, že já to bylo pro mě první překvapení, že jsem tady s jezuiti, že takový ten obrázek jako Koniáš a tak dále, pak jsem zjistil, že žádný společenství snad v dějinách nevydalo tolik jako kulturních lidí, tolik vědců, tolik odvážných lidí, že když založili třeba tu úžasnou misi v Jižní Americe, že kde zrušili otroctví, zrušili trest smrti a vybudovali tam prostě obrovský společenský experiment a tolik věcí, kolik těch univerzit, které založili, tolik těch v různých oblastech vydali jako nádherný vědecký a filozofický postavy, takže jezuita já mám strašně rád a jsem strašně rád, že nynější papež je jezuita se vším všudy. Jaké máte ještě aspirace v církvi? Co byste byl rád, kdyby se vám ještě podařilo? Umřít pokojně. Já dlouho jsem si jako moc nepřipouštěl a pořád si moc nepřipouštím, jsem starý, že ona, jako když člověk nemá vlastní děti, že nevidí, jak ty děti stárnou, jo, a je vlastně pořád mezi studenty, pořád mezi mladýma lidma, oni mu nedovolují moc mentálně zestárnout, jo, pořád jako musíte komunikovat s těma studentama, řada generací trošku se zajímá o to, co asi oni čtou, na jaký filmy se dívají, jaký si kladou otázky, jo, takže s těma nemůžete moc zestárnout, jo. Takže já, když mi bylo 60, říkám, aha, tak teďka musím pracovat za 20. Pořád to nějakým způsobem přišlo, jsem si nakládal stále víc a víc. Ale jako teďka tenhle ten rok, že mě bude letos 75 a taky jsem si prošel těma covidama, jo, a taky občas najednou vidím, aha, jo, hochu, jako taky seš někdy unavený, zrak a sluch, tak jak říkal ten žid, jak říká, pane, jak se cítíte? A říká, ale no, v oči nekoukají, nohy se lhávají, že blbě se mě dejchá, uši nefungují, no a co mě se týče, tak to taky nestají za moc. Jako teďka si říkám, no tak vstupuješ do nějaký další etapy životní a jak si s tím poradíš, jak si poradím s tím, když jako začnu cítit zatím, jako, že nejdu tak rychle do schodu, ale myšlenky zatím běží, jo? Až jako uvidím, že bude to zapomínání a že jako už mi to tolik nebude myslet, tak jestli to budu umět přijmout, jak si, je to stáří je taky velmi náročný úkol, jo? Tak jak se s tím vyrovnat, jo? Tak abych obstál, aby to byla opravdu nějaká ta životní moudrost a pokoj a nebylo to nějaký schátrání, jo? Tak to chápu jako trošku takový úkol. No a teďka jako si musím taky zvyknout té církvi, najednou se stávám takovým člověkem, který je hodně přijímán. Já jsem dlouho, a v té české církvi to do určitý míry
přežívá, jsem byl jako takovým nepohodlným disidentem, že jo, a docela se mě to líbilo, tato, jo, a najednou se stávám takovým klasikem, najednou mě zvou prostě, není týden, na nějaký kardinál necitoval, zvou mě na otevírat ty velký církevní shromáždění, že tak jako jsem v tom trošku nesvůj, jako to je nová role, že jo, a tak abych se nezačal na starý kolena brát příliš vážně, no, takže jako to je taky určitý úkol, když přicházejí prostě ty ocenění a tak dále, abych si dovedl z toho vnitřně trošku dělat legraci. Jo. Tu vnitřní svobodu takovou, ten Dalaj Lama je mi tam tím vzorem a zaplať pánbu mě, jako pánbu dal několik věcí, které si strašně cením, jednak pár výborných lidí, který mě dávají velmi kritickou zpětnou vazbu. Jo. Někdy velmi tvrdou, ale vím, že to dělají z lásky a strašně si toho vážím. Potom, že mi dal smysl pro humor, jo, to je strašně důležitý, to je obrovská. Pro mě je to takový rozeznávací znamení jako pravosti víry. Jo. Ten člověk, kde lidi totálně nevěřící, skeptický a lidi fanatický, ty nejsou schopni humoru. A ten člověk, který má zdravou, hlubokou víru, jsou vždycky lidi jako báječního smyslu pro humor. Jo. A na tom papeži Františkovi to je naprosto vidět například. A takže ten smysl pro humor, tyhle ty kritický, no a potom tu víru ve smyslu takový pradůvěry, jo, že člověk jako ano, že volím tu pozitivní stránku. Jo? Pascal říkal, ve světě je tolik tmy, pro toho, kdo nechce věřit, tak vždycky si proto najde spoustu důvodů. Pro toho, kdo touží o té víře, tak je dost světla, aby viděl. Jo? Ten svět je ambivalentní a vždycky si můžeme říct, tak je to poloprázdná sklenice nebo poloplná sklenice. Jo? Budu spíš teda, mám spoustu důvodů, si myslím, že všechno je absurdní a nesmyslné, ale mám taky důvody, že vidět to krásný a to dobrý, no a na kterou tu stranu já se přikloním, jo. Bude to ta skepse, bude to ta jenom jako prosazuj se, co můžeš, anebo jako je nějaká ta cesta tý lásky a toho tý naděje, že jo. Tak já jsem si to jedno zvolil a chci na ní nějak zůstat. Budu na vás myslet, ať se vám to daří. Děkuju. Dostáváme se k té poslední otázce oficiální části. Tady předtím trošku naznačil, tak pojďme naplno. Teď mě to teda trošku zní jako ve světle toho všeho, o čem jsme se tady bavili, tak mi to zní trochu přízemně, no? Ale kdybyste měl možnost vytvořit billboard, který by viděl každý člověk v téhle zemi, každý z 10 milionů lidí, ale na ten billboard byste mohl napsat jenom jednu jedinou větu. Jaká věta by to byla? No, to jste mě teda fakt zaskočil. Nebojte se. Jo, teďka jsem končil tu přednášku pro ty biskupy tím. To byla první věta, kterou Jan Pavel II. Měl v tom svým prvním papežském kázání. Non abiate paura. Jo? Nebojte se. Jo? V tom dnešním světě je tolik strachu. Jo? A já myslím, že ta víra by měla být především, jo, ten Ježíš říká těm lidem na tom, těm rybářům na tom rozbouřeném moři, jako proč se bojíte, co pak nemáte víru. Já si myslím, že ta víra jako ve smyslu této pradůvěry dává tu odvahu, aby jsme se nenechali manipulovat strachem. Máme spoustu důvodů ke starosti, k obavám. Ten svět je opravdu dneska tak rozhašený, jako strašně dlouho nebyl. Jo? Ale my nesmíme pustit strach ke kormidlu našeho života. Takže možná bych tam napsal, nepusťte nikdy strach ke kormidlu svého života. Amen. Amen, to je nádherné. Děkuji moc za tu oficiální část. Přesuneme se do té bonusové
Vám, milí neurazitelní, moc děkuji za sledování, za vaši otevřenou mysl, za touhu po poznání, případně také za podporu mojí další tvorby. Pokud budete chtít vidět bonus k našemu rozhovoru, zaměřte na neurazitelný.cz/podpora. Moc vám děkuju od srdce a mějte se krásně. Kdo nebo co je podle vás ďábel? Existuje i nějaký velmi inteligentní zlo. Zpovědníkovi lidi neříkají ty své dobré stránky a ty své dobré zážitky. S tímhletím typem pokušení mám samozřejmě určitou zkušenost ve vlastním životě. Vždycky si uvědomte, kde je vaše největší síla, největší talent a tam velmi toho blízko bude taky, tam vše je hostina, jo, a dělat hostinu online, to je takový trošku divný, že pak jsem samozřejmě zjistil, že má Parkinsona, že nekývala, protože by se jí to líbilo. Nejdřív nic, pak hrobka, že pak jako lidi, kteří vypadali trošku jako z té hrobky. Jsme normální lidi a máme jako v žilách krev a nesvěcenou vodu, že Marek o tom tolik mluví, že už mi to trošku leze na nervy, že na tom celibátu jsou ještě některé jako nebezpečnější věci, než jenom ta sexuální stránka. Jako by teďka na mě čekalo 5 dětí a žena. Každá věc, že, která je nějakým způsobem důležitá, tak za ní musíte něco zaplatit. Myslíte, že by nás za tenhle rozhovor dřív upálili?